Pak už nic, jak tvé imperium pomalu rozpadá, vole. What? Taky koně. Ne, proč si všichni valí za strany koně, vole? Já jsem se rozhodl, že v té hře nesnáším koňáky, vole. Prostě enormně, vole. To je zase nějaká, vole, spiknutí, vole, proti mě, vole. Klasika, vole. Máme se, které to aspoň. Tak. Ne, ty potřebuješ udělat první co taky housing, vole, protože to bude jako důležitý. Prodělej to už je, takže ten může začít dělat ty svoje mind triky, vole, na ty vesničany. Blbě vesničany. Prosím, mají kněze na koni, peplauf. Wow, okej. Tady zase vlk, vole, kapacity reached. Okej. Ne, prosím tě, proč zase, proč, ty vole, proč ten vocas útočí do vlka, vole? Kdo mu to nakázal, vole? Máš sbírat ovce, já jsem ti řekl, že sbírej ovce, neútoč na vlky, vole, jsi debil? Zajímavé, vraj vždycky stavíš koně, jo? Aha, jo, to je pravda vlastně, fakt. Ej, ten vlk mě bude pronásovat celou dobu, že? A tak třeba moje hlavní budova, aby se mohla postavit proti vlku. A když postaví, super. Tady ten vocas může dál zkoumat a schránit ovce, vole, ty potřebuji. Tady je ovce, ty co to mě ovce. Ok, potřebujeme dělat jídlo. Počkej, ne, to je moc produkce jídla, za moc lidí na to. Protože v Rise vždycky potřebuješ spít na tebe. Jo. A měl by zabít zvířata, i když nebo ještě těžit, protože Rusové mají to, že když zabijí zvířata, tak získávají Gčka. Myslím tím jako zlato, pokud si pamatuju správně. Ne, hele, hele, víš co? Ty udělá... Housing ještě nepotřeba, ale už bych mohl dělat i tohle, aby začal pomalu těžit dřevo, protože už něco se mi za chvilku... Oh, my máme brání tři sakrady? Není to mikromapa? The fuck? Tak, máme tři ovečky, vole. To je hezký, vole. Tak, ty už stavíš domeček, za chvilku budeme stavět to. Za chvilku, Rus zase nezakáže zabít, ano přesně to jsem říkal, oni když zabijou zvířata, tak dostanou Gčka, ano. Ale to nebrání nic ničemu, abych já teďka zebral další miliardovci, vole, zabrání tomu hajzlovi, aby na mě vydělávalo, to je jednoduchý. Tak, co potřebuju, jídlo. Oh, červen, ne, on mi ukradl tu ovci, která byla pro mě, ty hajzlové. Aha, jo, už vím, co dělá. Jo, takže získává Gčka jenom z toho, že zabijí teďka, vole. Super. Já jsem mu to vel, co mě přijde hned, vole, že? Nedá si nic dělat. Ty, co, ty prilej? Super. Běž boostovat zlato, vole. Potřebuji více zlata. Co moje ovečky, jak, kde jsou, vole? V prdeli, dobře. A pak se to mají do bonusu do konce hry. What? Počkej, já myslím, že to mají jenom jako Gčka, jakože jen tak, vole, ne? Jakože získávají overtime bonusy, které se stakují nebo něco takového. Ale bude těžká hra, vole, proti Rusákům, vole. Nevidí, že z Rusové jsou hajzly. Proto za ně hraju Fenlisted. 300, kolik potřebuje na další dobu? Už můžu, že? Čepl, vole. Šup tam čepla. Co zas, vole, útočím proti vlkům, že? Vole, jasný. Ahoj, Marku. Čau. Trading center, OK. Víš co, donesu ovce zpátky, vole, prosím tě. Ještě oni přijdu, jako vždycky. Čím zabije více zvířat, tím více mlýn vydělává zlata ze stromu. Počkej. Mlýn vydělává zlato ze stromu, to nedává smysl. Asi jsem to spíš špatně pochopil, bych řekl, ale OK. Takže mým cílem je se teďka zabarikádovat, nepustit toho hajzla ke mně, vole, a prostě doufat, že bude prostě mamlas. A já prostě získám jako šanci se dostat dál jako v době a pak na něj vyrašovat s těma trebušatama, co tam je. Rusům, no. Aha, takže Rusové mají zlaté hrobčičky v tom, že přeměňují prostě stromy na zlato, vole. Ty vole, OK. To už mě smrdí trošku jako broken game, vole, že z jedné strany trnuješ na další, jen tak jakože for fun, vole, jako když se ti chce. Tak, zachovujeme třetí dobu, to je dobrý. Jednou prelate, abych si prosil. Tak, ten už je na cestě, super, takže jsem s ním počítal. Tak, jsme třetí doba. Třetí doba značí jedinou věc, jako loviště. Aha, jo. Hunting grounds. Jo. Že už začneme těžit větším dřevo, konečně.
Uděláme upgrady. Prelate už tady zase je, takže super. Population capacity rich, vážně? Fuck. Supply block, vole. Heisle jeden. A ten tady těží. Ach, dívej se, on tady má hlavní bejsku, já jsem přímo jí. Aha, jo. Takže nemá smysl, ale Chandlo, má smysl, abych já udělal to, že vlastně půjdu udělat nějaký malý hit squady, který šli proti němu, nebo je to absolutní smysl, spíš prostě si udělat barikády a nějaký ten safe units na to, abych zastavil koně. Ano, to je Age of Empires 4, máš to myslím, že dokonce i v názvu, ty jo. Potřebuji 150 dřeva, tak. Jo, ty jdi sem, prosím, že začni pustit. Ty jdi sem, protože budeš pustit. Marti jako Francouz, jo, takže potřebuješ první co, tak udělat baraxy, z těch baraxů potom vylihnout ML tým. Takže je to těžký, ano, já nesnáším hrát proti němu, ale my jsou hajzdy. A furt nemám dřevo. Ale hlavně, že mám dost produkce jídla, vole. Ještě jsem ukradl jednou ovcu, vole, hajzlovi. To by mohlo stačit. Tady ještě bude něco v rohu určitě. Gečka těžíme. Tak. Jo, uděláme si jedny raxy tady. Nemáš. Co nemám, počkej. Specialized pick complete, ok, to je upgrade, co? Počkej. Jo, já nemám upgrade na tohle, ty vole, what the fuck. Já rád, že si na koně zvykneš, jo. Hele, já asi se na to někde zvyknu, vole. To fakt ne, vole. Když to vidím, tak to prostě si zvyknout nejde, vole, to je šílený. Máš to názvu? Nemáš. Oh, vážně, jo, tam je napsaný bonus stream. Sakra, mě to trošku pohnojil. Hej, až teďka je ve feudálu, to znamená, že teďka začal produkovat koně. A já mám napřed, vole, nikdy se. Prostě jména a spearsmeny, vole, jeden produkci velkou. A akorát jsem to trošku přenáct do větší produkci, že, vole. Těch tam zase dělat nepotřebuju. Ale budeme potřebovat dělat více těch z těch. S čím zase bojuje, vole? Oh, on mi otočí na mého průzkumníka. Je to hajzl. To se nedělá. Teď jsem nastavil nové pravidlo, napsané, že ten, kdo utočí na průzkumníka, je největší hajzl, vole. Počkej, ovečky, já sbírám ovečky. A další sakre, tady ovečka, hele, mňam, já mám jídlo. Ha, ha, ha. Výborně, nebudu jsem dělat mlín tak brzo a mám ještě spearsmeny, takže se ochráním. A jsme na začátku. A to je jenom dobře v tomhle případě. Tak, spearsmeny sem. Kolik máme? 9, 8, 4, ještě tohle. Oni dodělají mlín, to je dobrý. Jo. Teď mi doděláš mlín, tak uděláš další housing. A půjdeš těžit třeba borůvky, vole. Další jména Rams. K tomu, jasně, prelate, ten je tady, takže ty budeš teďka chodit boostovat, ještě já myslím, že by to chtělo, ne, ty budeš lačit, ty budeš healer, vole, nemusíš nic jinýho, jo, tak to jsem nechtěl slyšet, vole, ještě, že nehrajou Edge 2, vole, to je největší hovadňa, co jsem kdy slyšel teďka. Scouts, ability to carry animal carries, increase village hunting meal, increase capacity, tak, tohle co chci dělat. Plus další villagery, máme další, jo, máme budovu, takže další villagera, spearsmana. A co tady dělá? Archer range, dívej se. Age of Mythology je hrozně starý a tohle teďka vyšlo, takže hádej, proč to asi hraju, vole. Archer range, on dělá dvakrát archer range, má 3 na miningu. Toto je defensive mark. Hej, ale on nemá to. Když se na to díváš. A nedělá, vole, jakože koně jako velký, prakticky nedělá koně, vole. The fuck. Počkej. Dáme na Chandlu, vole. Budeme potřebovat více jídla, takže ty už začneš produkovat normálně, vole, tady. Tyhle ty kravinky, normálně začneš dělat políčka, protože víš proč? Protože až dojde ovce, vole, tak to bude v hajzlu, vole. A v té moment si šprili. Ale co je důležité, čeho jsme si všimli, tak on nedělá koně. Ale že dá mušketr mílička a koně ti můžu políbit. OK, takže potřebuji tohle udělat, jo. OK. Ale já potřebuji vyrašovat třetí dobu. Což potřebuji 12 jídla a já nemám market ani, vole. Kámo, já nemám ani market zasraný. Bude. Jo, bude dělat koně, ale proč já dvakrát archery range, vole, to je blbost. Spíš potřebuji dělat market, abych začal tradit. Kušní Springard a Menarons koně zabiješ v pohodě. Springard. Spearsman nezabij koně, jo. Vole. Chceš mi říct, že Spearsman, vole, borec kopím, vole, který má anti-calvary specialist, vole. Tak říká, že nezabij koně, vole.
Ne, tam ne, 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 prosím tě, ne, tam ne, vole. Takhle. Bude dělat koně a sárče, aby zabil kopitníky. Jo, už to dává smysl. Děkuji za objasnění. Ano, brzo, ano. Tak, tady jsme si ničeho nevšimli, super. Takže jsme ho ještě tak jako podotkli, aby věděl, kde je. Tak, teďka dáme upgrade. Ale později už to nedá. OK. Máme market, takže já si můžu nakoupit trošku tohle, prodat dřevo a začít budovat třetí dobu, což je sběrná reliku, vole. Ježiši, vole, tam je vlk. Pane bože, vlk mi zabije vesničana, co mi staví nejdražší budovu světa, vole. To je prostě, vole. To je out of mind, vole, absolutně. Musíme začít trénovat tady ty lidi z jídla a pomalý jistý přechod na to, aby začali buď těžit, vole, borůvky, vole, a jídlo a pomalu to tak jako trnovat. Jo, ještě mě znepokojí jedna věc, jsem si dělal dvakrát Archery Range, což značí, že zvýší produkci toho a já bych měl zvýšit produkci Spearsmenů a tím z těch blbostí. Jo, to je Scout. Hele, Market, ok, to má blízko, ale neviděl jsem ani jednotku, ale... Počkej, vole. Ne, že mi ho zabiješ, vole, to bych tě zabil, vole. To je hajzl. Ale ještě se nevěděl, že by tam měl nějakou jízdu, nebo, vole, vojáky, nebo něco. Ty máš archery range. Oh, stables, OK. Ale to nejsou stables jako stables, to jsou stables jiný stables. Oh, má dvakrát raxi, ale žádné jednotky, vole. OK, ty má dva kušníky. On nic nemá, vole. Chandler, viděl jsem má. Mám jít do útoku, nebo... Nebo hrát light, nebo mid, nebo já jsem teďka zmatený, vole. Ten borec hraje úplně jinak, než ty říkáš, vole. Já jsem úplně sebe mimočený teďka. Protože já hraju podle tebe, vole. Protože ty to víš, jak se to má hrát. A proto říkám, že hraju podle tebe. Jen si borci zase nemají co těžit. Ale... Počkej, už se ložím druhý mlín asi tady. Jakože on nic neměl, jo? Technicky. Tak já nevím, jestli mám jít do něho nebo ne, vole. Do it, ok, dobře. Ok, dám na kapa, když je to největší nepřítel mého světa, vole. Tak dám na kapa. Zkusíme vyhrát tuhle hru. Pošlu tady tuhle skvadu, aby začala něco dělat. I dare you. I double dare you. OK. Tak. 14 ku 9 ku 4. Tady máme zlato. New Age begins. Tak. Tím pádem já můžu dělat... no dovol. Počkej. A teďka mi řekni, vole. Chandlo. Co tam mám sakra dělat? Počkej. Tady tím s tím mají... zaprvé. Potřebuji nás tady postavit. Co nejdřív. Potřebuji těžit více Gček, protože Gčko je dobrý, vole, když si dáš. Tak. O, oh, tady má armádu, ale já mám healera, dívej se na to, já mám healer, on má pár spearsmenů, žádný koně, vole, nemá, já mám healery, vole. A ještě jenom jména nám, co bys neřekl, no. Tak ty si župaj k ničemu. Dívej se stavit hnedka další, jo, úplně to rašuje. Ale já si můžu udělat upgrade, vylepšit tyhle sty, hlavně když mám monastery, tak si můžu udělat monky z generaci Gčka. Udělat si tady nějakou jízu, zase vyupgradeovat tohle sto. A hlavně co bych potřeboval, tak je další produkce těch z těch ocasů. A už má koně, dívej se. Ale nestačí to, dívej se, nestačí to, normálně vždycky, když takhle vodem dáš. Aby se útočí na ně a já si vezmu malý skupinky z těch vojáčků, tak bych mohl takhle hezky útočit na jeho malinkatý políčka a hezky tak jako uždivovat, vole, jakože jo, to by mě šlo, vole. Ale je otázka, kdo mi to vydrží samozřejmě, protože já si ještě udělám jako jízdu, monastery už máme. Máme tady jinou prelatera a někde jsme tady viděli relik, budeme muset hledat. Jo, dívej se, poslat si healera sebou, byl úplně geniální nápad. Ale naprosto geniální, vole. On má větší produkci jednotek, OK. To nevadí. Ale já ho tady takhle jako fokusím tady tímhle s ním. A on má větší produkci, no tak jo. Tak to jsme udělali velkou chybu. Kapo, já ti nesnáším, ty hajzli. Tak. Potřebujeme víc dřeva.
Potřebuji minit více dřeva, protože tam zežere strašně moc dřeva. Tak. Ale jivě se mu, prosím, můžu zaklizikovat pár věků. Teď jen z těch zase omizíme mining time, vole, to je přesně ono, o to mi to jde, jo. Spíš jako na long term game. Další arma není tvůj problém. Já ti dám, že není tvůj problém. To je tvůj problém, ty vole. Ty hajzle. Ale dívej se, dělá ty monky, vole. Je fakt epický, vole. Ta moje armáda vydržela třikrát tolik než normální, vole. Díky tím healerům zasraným, vole. Tak. Tak. Více dřeva. Máme stables? Máme, výborně, potřebujeme dělat lehké hnedky. Proč jsem neviděl nikde žádné reliky nebo něco takového? Sakra, bych potřeboval ty reliky úplně enormně, vole. Jo, zase nemáme, vole, housing. Co ty? Jo, ty jsi merchant na mapě, kde je to sakret, vole, merchant je tady, šup sem. Tak. Ha, tam má mining, vole, udělaný, hustý. Tak. A teďka nevím, co mám dělat. OK, počkej, máme hodně jídla, tak to prodáme. Začneme dělat trošku větší armádu, ne? Tak. Nemá volného vesničana? Jo, protože já jsem postavil ten housing ze strany. Tak, ještě uděláme nějaký housing. Ještě nějaký healery se tam dáme. Jsou taky důležití. Z katedra nic nemáme. Technology complete. OK, cool. Další level. Population capacity reached. OK, vyhneme se sakretu, protože ten je nepotřebný. Jo, to jenom, že kapuju já, ale to mě zajímá. Půjdeme tady má. Ano, vesničan se dodělal, takže 12 na 14 ku 9, ale musíme založit další mining camp tady. Tak. Protože ti už tady začíná chodit docela daleko, no my se tady za chvilku budeme bojovat, takže se mi nechce. Tak. O, relik! O, relik! Dělej, dropni to, ty hajzlo, dropni to, stáhni útok. Tam dělá výšku, hajzlo. Dívej se na to, tam dělá výšku. Se bude bránit za chvilku hodně. Oh, chtěl by to zazdít ty choke pointy. Zazdít. Počkej, monk, zeď, kde se dělá zeď? Zeď je toto. Co je choke point? Třeba tady? Já nevím, teďka asi jo, třeba takhle. Ty dva monkové se vrátí zpátky, protože healing time je úplně epický v tomhle tom. Tak. A hop, hop, hop. Za chvilku si mi zvědne inkam, to jsou úplně nadšený ty vole. Tak. Jo, ale já jsem zapomněl na jednu věc, já sice mám reliky, ale nedělám blacksmith, což je úplně to nejhorší. A hlavně tady ti nesí tady jako co, teďka v okolí jak dementi vole. 1, 2, 3, 4, 5. Co to jenko, co to snět? A teď se dívej, jo, přepadem z druhé strany, hezky tady vole, takhle. Hajzlo vole, bylo hajzlo. Ho! Přepadení? Jo, protože vlk vole, zasraný vlk vole. Kde máš springardy? Počkej, kde jsou springardy vole? Nine Horseman scout, počkej, kde je springard? Co je to springard vole? No zazdíváš něco, aby tě mohlo obět koně, zničit nulou ekonomiku, jo. A já nevím, co jsou springardy vole. Springard je siege jednotka. OK, takže to jsem stavil úplně zbytečně. Tak, zničím ho tady trošku tady tohle z toho aspoň. To je uhelní budovy, ale to se mi nelíbí, ale já jsem ten marky bych mohl zničit. Tak. Ty vole, on těch lučíš někoho máš moc, vole. The fuck. Ne, vy máte útočí do těch lučíšníků! Kurva drát!
OK, teďka nevím, ale mám tady blacksmith, což ještě značí, že mi dá upgradey. Těží více zlata. A hlavně produkovat další kurva jednotky. Ty nemáš co dělat, to je siege jednotka, Springguard siege jednotka, tak šup, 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 šup. Ha, já to vyhrávám! Tak, nech tvoje, vole, nevím co si za říši, vole, lehne popelem, protože jsi nudná říše, vole, to ti říkám. Jo, a já tam celou dobu nevzal ty zastraný healery, vole, abych s ním mohl bojovat, vole. To je super, vole, to je naprosto geniální, že já jsem si celou dobu tam šetřil healery, abych tam mohl mít healery. A celou dobu je tam prostě nemám, protože jsou v odsaz. A bože, další healery tady. Kam jdete, vole, kam jdete, kam jdete? Ne, prosím tě. Stáhnout sem. Healery sem. Healery další sem. Nová jednotka sem. Všechno hezky tady, vole. Tak, vole, úplně v klidu, mi tady uklidní se, vole, děláš to moc hr, a pak to všechno posereš jako vždycky, vole, takže úplně v klídečku, kámo, číleček, vole, jo, vrme, číleček, uklidní se, vole, nejsiš to úplně dement, vole, nejsiš kapo, vole, abys byl takový dement, přesně tak, úplně se uklidní. Tak, teď mám nějaký další choke point, tak si ho hezky zazdíme, aby tam mistr koněk, vole, nemohl doběhnout, protože je debil, tak. To se týká blacksmith, tak si uděláme další upgradeíček, tak, ty tady děláš jako co, jste jako vali šunku, nebo co do prdele, tak, půjdeš vždycky dál, tak, výborně, teďka tady objevíš, tak, co se týká mlínečku, dobrý, tady máme další monky, tak budeme dělat monkomery, vole, tak, ten siege works, jak jsi tomu říkal, Springguard, tak, to je ono, tak, tyhle co jsme chtěli, jo, my tady budeme pronásovat tady tyhle, super, tak, dívej se, normálně, teďka boj, super, dáme mining time úplně v hajzlu pro něho, a máme tam healery, jo, pohybuj se healery, tak to bychom mohli dát, tak, population capacity reach, what? Kámo, já mám moc jednotek, říkáš, jo. To ne, vole. Postav housing. Vy teď děláte co, vole, vyznám, vole. No, nechtěl jsem být prostý, ale ok. Springguardy nemůžu dělat. Ho, dívej se. Healeri jsou, výborně, dívej se, už drhá, už. Ano, přichází, wow, mining time, tak, dámy a panu, to je přesně ono. Healeri jsou nebojasní, takže si pamatujte, že vždycky, když se tady dobojí, tak si tam vezmete healera sebou. Protože jedině si chlapíci ví, co dělají, dívej se normálně. Tak. Oni zničí market, tím pádem přijde vogečka, já se tak jako stáhnu nápadně, zkou obejdu, poples. Počkej, what the fuck, vole, co to je, kde se tady vzali tílenství, vole? Co to je do... Ty... Co to je? To se tady jako zebralo, kde tady tohle z toho? What the fuck? Co to? Ty jak? Odkud se to tady vzal? Ty má další armádu, ha? Počkej, vole. Tak, hezky z obou stranu musím vzít, vole. Tady ho napadám na hlavních, tak. Ha, ten Springguard je dobrý, díky channel, hej Rotu, zdár, vole, ale já teďka vyhrávám, nemůžu sám vinovat, protože já kurva vyhrávám, vole, a když vyhrávám, tak se na to musím soustředit, abych to zase neposral, jako vždycky, jak mám ve zvyku. Tak, tady ta druhá jednotka, ta půjde sem, tady je relik, vole, ještě mimochodem, za chvilku budu mít výborně, dívej se, choke pointy, mám je pořešené, aspoň trošku. Tak, dívej se. Mám úplně přepadová taktika, ukázková taktika, jo? Dívej se, normálně necháš bojovat tady, Springer má 60 damage bonus do siege, ok, to je docela účinný vlastně. Ukázková taktika, jo? Vyhneš jednotky sem, stáneš je tam, až tam budu bojovat, vy teď zase nemáte co dělat, že? Co vy si těžíš, zlato je tady, tak, mining tady. Dívej se. Normální, tak, nejlepší tactics ever created, jo? Tyhle jednotky budou jasně zdržovat. A já pak ho přepadnu z druhé strany, plně jasně ho přepadnu. A budu tam i tady dokonce i Siege Machines, vole, takže budu největší epic. Tak. Ha ha ha. Díky channelo, díky všem, díky kapu, že jsme donutili do útoku, moc ti děkuju, přeju ti to VRku a já jsem úplně šťastný, že jsem vyhrál první hru. Oh,
Uši. Je hezký pocit si to vyhrát první hru úplně sám.